Ahoj. Dneska bych ti ráda pověděla něco k budoucnosti tohoto mého YouTube kanálu, protože jsou tu celkem závažné skutečnosti, které jaksi odchylují mé původní plány. A to je to, že nejenže YouTube maže videa s obsahem, který neladí s tou propagandou kolem mikroorganismů, která se tu děje, ale dokonce se dopouští i skryté cenzury v podobě brždění videí, jejich nezobrazování jiným uživatelům v rozporu s běžnými algoritmy téhle platformy a i v podobě nemizející sankce za smazané video. V momentě, kdy mi YouTube smazal to první video, jsem natočila takovou videoreakci na tento cenzurní zásah a tohleto video se začalo virálně šířit. Během asi 3 týdnů ho vidělo 18 tisíc lidí a pak téměř ze dne na den poklesla sledovanost o 90%. A nyní tohle video mimo návštěvníky mého YouTube kanálu a odběratele vidí prakticky pouze lidé, kteří přijdou na můj blog, kde je toto video vložené. YouTube teď podle všeho nezobrazuje ani má další videa jiným uživatelům v rozporu s jeho běžným chováním, což znamená, že tento kanál tím pádem nemá potenciál dál růst, oslovovat nové lidi a tím je mi zabraňováno v šíření jakýchkoliv informací, které dávám ven v podobě videí. Poškozuje mě to nejenom lidsky, ale i profesně, ale hlavně to, jak si přispívá k téhle krizi, k tomu, že jak si jsou nám odebírány možnosti a nástroje, jak hájit svou svobodu a svoje práva. Zatím na tomto kanále budu dál tvořit, ovšem, jak si předpokládám, že tím, že jsem bývalý lékař a mám odvahu tu veřejně mluvit o těchto tématech, přinášet jiné pohledy, které neladí s tou propagandou, která tu je, a které ukazují skutečný stav věcí, tak samozřejmě jsem v tomto ohledu nepohodlným člověkem, který tady jaksi působí proti tomu trendu, který tady mocně bují. A tedy je velmi pravděpodobné, že tento kanál bude jednoho dne smazán. Takže pokud se stane, že o mě delší čas neuslyšíš, tak jsou tu 3 možnosti. Buď to nějaký čas netvořím, protože i to se může stát, jaksi jsem ve spojení se životem, takže může se stát, že budu mít i nějaké období útlumu této tvorby. Druhou možností je to, že ještě dál omezí běžné funkce tohoto kanálu a že se přestanou má nová videa zobrazovat nejenom ostatním uživatelům YouTube, ale i mým odběratelům. A třetí možností je, že tenhle kanál v té době už prostě dávno neexistuje. Takže jaké jsou možnosti? V současné době postupně přesouvám veškerá videa a i svou tvorbu na platformu Náš Tub.
Je to svobodná platforma, která vzchází z českého spirituálního prostředí, která podle mých vizí se stane klíčovou platformou pro zachování nejen svobody slova, ale i prohání našich veškerých svobod a práv. Takže můžeš chodit tam, je na adrese www.nastubo.cz a zatím je tam trochu omezená možnost, jak odebírat videa nějakého kanálu, pokud bys chtěl být v kontaktu s mou tvorbou, tak možnost tam je. Začali provozovat i takovou sociální síť svobodnou, která se jmenuje Náš Face, www.nasface.cz. Zatím je tam pouze pár lidí, ale už jsem si tam i vytvořila profil, takže můžeš si taky vytvořit profil na této sociální síti. Můžeš třeba sledovat mou tvorbu, pokud budeš si chtít dát můj profil ke sledování. A i skrze tuto sociální síť můžeš odebírat přímo i kanály na náš tubu. Tam je možnost dát subscribe a když na to klikneš, tak se ti tam otevře více možností, takové okýnko s výběry a můžeš si tam dát, teď nevím, jak je přesně ta formulace, ale tam subscribe with remote account, jako ze vzdáleného účtu a tam si potom dáš zavináč a název tvého profilu a bude ti to někam chodit. Viděla jsem, že je tam možnost i mobilní aplikace, takže úplně přesně nevím, ale tak jenom jakoby takové orientační navedení. Jinak na mém blogu je mnoho tématu a i veškerá videa důležitá tam vkládám, takže další možností je, že můžeš chodit na můj blog a mám tam i udělaný RSS feed, takže můžeš si pořídit i RSS čtečku, což v mém vnímání nevím přesně, je snad jenom nějaký program a může ti to do ní chodit, pokud se tam něco nového zveřejní, tak vlastně můžeš být o tom informován. Takže to jsou možnosti. Pokud bys cítil za své, tak v rámci toho, co se tu děje, jak si podporuji tuto svobodnou platformu Náš tub, takže můžeš přispět svým dílem i tím, že třeba se staneš finančním podporovatelem této platformy, která nemá žádné příjmy z reklam, protože tam nejsou žádné reklamy a nemá za sebou ani žádné finanční magnáty, takže skutečně funguje pouze na darech od lidí a vidím, že je a bude velmi důležité, aby provoz této platformy byl udržen. Takže pokud můžeš a cítíš, že to je s tebou v souladu, tak můžeš se stát přispěvovatelem a finančním podporovatelem této svobodné platformy. Je tam možnost podpořit jednorázově, ale jaksi autoři a provozovatelé této platformy spíš budou radši, pokud by si mohl přispívat třeba malou částkou, ale pravidelně, aby tam byla možnost jak si provoz této platformy do budoucna udržet, protože ty věci, co se tu dějí, to bude záležitost podle mého vnímání nejen na měsíce, ale spíše na roky. Takže pod toto video dám když tak odkaz na stránku, kde můžeš finančně podpořit tento svobodný projekt. A jinak tě zdravím a přeju ti, ať se ti daří. Ahoj!